Zdárec spařanstvo, vítám vás u další pérsky Prince of Persia. Oh yeah. To teda hra na přání, tak si tam můžete nastavit, jestli chcete zapnout hudbu nebo vypnout hudbu, tak tady si dáme novou hru. Tady jsme šli vlevo, tak tam je continue a to vlastně tam vkládáte hesla, který dostáváte během hry. Jo, abyste to nemuseli hrát samozřejmě úplně od začátku. Tak spustila se nám teda časomíra, mám teda na to hodinu, aby jsme se tady dostali z tohohle labirintu. Tak, a jdeme na to. Tady to před... No, ty no, tak to bylo teda těsný. Tak, co řekneme si teda? Určitě všichni Prince z Perzie, určitě tu hru všichni znáte, bylo to teda i na hodně platform. Ale tak něco si tady o té hře řekneme. Jo, je to klasika, že je to počítačová hra, která byla vytvořena v roce 1989. Jordanem Mechnerem, vlastně pro firmu Brandenburg, snad to říkám správně, a vycházelo to jakoby na Apple 2. Jo, tady jumpnem, pic. Tak, nebo to můžete samozřejmě i pomalu slíst takhle po boku, pokud chcete. Ale já jsem si chtěl ušetřit čas, tak jsem tam takhle jumpnul. Jo, tohleto video bude takový návod, jak tu hru v podstatě tak nějak relativně dohrát v co nejkratším čase, jo. Samozřejmě, když to hrajete poprvé a vůbec nevíte, samozřejmě, která bije, jo, tak to budete hrát hrozně dlouho. Já jsem se rozhodl, že tady natočím akorát takovej, pokusím se co nejkratší takový návod, aby jsme to stihli v tom časovém limitu. Tak, teď se teda vracíme zase zpátky. Můžete teda používat i tyhle ty dlouhý skoky, jo, to vám taky ušetří čas, ale já si myslím, že tu hru krásně stihneme. Tak. Teď jsme teda zase na začátku, tady z toho vršku jsme sem skočili. Tam hlavně taky opatrně, protože to vám tu může sebrat život. Tam a dole máme 3 takové životy. Takže když skočíte z velký vejšky, tak vám to jeden veme. Když ta vejška je hodně veliká, tak vás to samozřejmě i zabije. Tak, tady mám teda prvního nepřítele. Ten bude lehkej. Tak, to jsme rozsekali. Tak, jdeme dál. A tady máme konec levelu, ale musíme si otevřít... Jo. Tady to je. To bylo rychle. Tak a tady máme ten kód, to máme do druhého levelu. Myslím, že jich tam je celkem snad 14 nebo kolik. Tak jsme v druhém levelu. Ukázal nám časomíru, že mám ještě 58 minut. Ono ten jeden level se dá třeba dohrát jako za 5 minut, jo, ale musíte tu hru mít prostě naučenou, vidět už kudy máte jít a tak, jo, jinak jako kdybyste to hráli prostě jen tak na blind, jo, tak to vám to dá docela zabrat, no, jako fakt docela těžká hra, no. Tady se napijeme, jo, kdybych měl o život mín, nebo to, tak vám to doplní, jo, a musíte dávat bacha. Taky bacha na ty bodáky. Musíte dávat bacha, co pijete, jo, tady jsou třeba i lahvičky, co vás otrávějí a takový, jo, sebere vám to život. Nebo různě vás to vylepší, že vám neublíží pás velký vejšky a to si všechno řekneme až díl, tak. Teda těch, koukám, že těch nepřátel, to je teda docela dost. Tak, tady je vlastně z začátku, ten je ještě docela lehký. Tak, otevřeli jsme si další bránu. Tak, tam je další lahvička, zatím ji teda nepotřebujeme. Jo, některé tyhle ty desky samozřejmě padají. No, a to přeskočím. Jo, tady jak vidíte vždycky nějaký díry v podlaze, jo, tak já si tam nešlapat, jo. Tak, řekneme si teda něco k příběhu, tady v podstatě. Budu tak nějak furt pobíhat. Tak, tady mám další lahvičku. Ale to nepotřebujem, tak to nebudu ani pít. Většinou takhle třeba, když to máte nějakýho tohohle bose, jo, třeba jako teď, tak tam většinou tam někde i bývají lahvičky, jestli ten život můžete doplnit. Tak, ale tady ty ze začátku jsou lehký. Tak, používáme maskovací kroky. Tak, řekneme si teda ještě něco o tom vývoji, je to teda z roku 1989. Ale to vyšlo na Apple 2, jo, takže na ostatní platformy, tak tohle to nám doplní jeden život, vidíte? Už máme 4, nám jakoby přidalo jeden. To je zase opatrně. Z roku 89 teda na Apple 2 a na ostatní platformy, jako je třeba Nintendo, jako teď hraju já na Nintendo. Nintendo, Atari, Amiga, jo, IBM. I na DOS to bylo, na počítač to vlastně i byla tato hra. A to vyšlo asi o 2 roky díl, o 2-3 roky díl, myslím, že 91 tuším, že.
Jo, ale určitě spousta lidí znáte, já jsem to hrál jako malý kluk. Snad kolik mi mohlo být, tak 3 roky, když to přivezli vlastně k sousedovi. Já jsem se znal s tou jeho dcerou, to, když byl taky, to bylo stejně jako mě, vlastně byl starší jenom pár měsíců. Až přivezli jim ten počítač domů, prostě jo, tak to byla úplná událost, jo, to bylo úplně, tenkrát to stalo snad 50 tisíc, jo, a kdo to měl prostě, jo, tak on, její táta byl prachatý, jo, on to byl nějaký ajťák, takže on takovýhle věc jsem rozuměl. No, už to máme konec. Do dalšího levelu, víte, ono si to dá třeba projít i za 5 minut, to jedno kolo. Máme teda kód do dalšího levelu, my jsme nemuseli teda od začátku. Jako já jsem ten kód nikdy v té hře, já jsem ho nepoužil, takže nevím, jestli se vám pak ten čas počítá od těch 60 minut, nebo jestli to je o něco zkrácený, nebo jestli to je zkrácený přesně na ten čas teď, co já tady mám, jo, já jsem ten kód nedával. Nevím, třeba vyzkuste, můžete napsat pak do komentářů. Já se to budu snažit projít tu hru tak nějak co nejrychlejc. Samozřejmě. Tak. Trošku se rozeběhnem. Ojojoj. Jo, samozřejmě tady bych spadnul taky po mně, jo, takže si můžete to přeskočit i tím long jumpem, že se rozeběhnete a skočíte. Ale tohle je jistota, jo, protože sami jste teďko viděli, že ta hra má taky jistý nedostatky, že taky není zrovna přesný, jo. Takže já hraju na jistotu, protože nechci to tady hrát za svůj chvíli jak dlouho. Ale jako fakt nelituju toho, že jsem si to zahrál, fakt super hra, jako to jsme to hráli jako fakt ty maniata tam, co nám byli, jak jsme to měli samozřejmě vůbec rozuměl. Ale hrozně jsem se vždycky bál tady těch, tady jak to seká, tady tohohle, to jsem si hodně bál vždycky jako malý, úplně, mě to zabilo. No, ty tady mám další, no to nám přidal další, už jich máme teda 5. Jo, občas je třeba dobrý takhle si zajít někam a tam jsou vždycky nějaký schovaný takovýhle power upíky. Jo, tady byste se rozeběhli, tak se to dá i proskočit tyhle ty dvě ty, ale já prostě půjdu na jistotu a jen tak si to jako proplížím tady. Tak zase dolů. Tak, a teď zase jdeme teda, no těma long jumpama se to dá přeskákat mnohem rychleji, jo, ale prostě já si myslím, že to časově stíháme, takže já budu, nechci tady někde zbytečně padat. Tak zase long jump, víte, když skočíte, tak nám to docela jako ušetří čas, jo, ty long jumpy, ty jeden čas teda dělali hodně velký problémy, jo. Těmo to ovládání taky není zrovna pochvílky. Tak to nepotřebujem. Tak to je nějaký kostlivec tady, no a teď mě seknul. Jo, už jsme teda v třetím levu, tak oni už jako budou trošku těžší. No, se rozsypal. No, zase skočím zpátky pro ten nápoj, jsem vždycky z toho nebo takhle, jak on se vždycky vohnul a nachlastal se, tak když jsme to hráli jako mrňavý, tak z toho jsem vždycky úplně nemohl, to se mi jako fakt hodně líbilo. A teď jako malý jsme z toho neměli rozum, že vůbec jsem nechápal co, kde, jak a to, ale teď jsem si to zahrál po hodně dlouhý době, ale jako fakt jsem si tu hru docela užil, fakt mě to bavilo. Tak tam vidíme teda exit, východ, když se ho teda otevřu. Je to tady teda musíme se celý oběhnout a najít ten východ. Jako pro člověka, který to hraje poprý, nebo to tak to je úplně, to je masakr. To vám chvilku zabere, než to dohrajete. Pak jedině je možnost si to zahrát třeba s návodem, ale to vůbec není ono prostě. Jo, a takhle když máte čas, tak jako budete to hrát určitě hodně dlouho. Jo, no, tak tohle bylo teda taky těsný. Tak. Teda najdeme východ, myslím, že je hnedko někde tady. Jo, tadyhle dole. Tak, teď nám to teda jeden život chybí. Z 5, máme jenom 4. A já myslím, že vždycky se do dalšího levelu, takže že vám to doplní. Jo, zase máme plný zdraví. Ty jo, už jsme v nějakým zlatým paláci, koukám. Ty jo, to šlo docela rychle. Tak, jdeme si otevřeme. Teďko, no, teda asi budeme muset tadyhle dolů. Ale nesmí to tam samozřejmě rovnou jumpnout, že jo. Vždycky dobře se tak na něčeho trošku přidržet, ono to zbrzdí pád. Jo, a nevíme vám to život. Takže asi tyhle ty stráže, nebo co to je, ty už asi budou těžší. Tak, řekneme si teda ještě něco o té hře, jako v Americe, v USA to vydali 3. října 1989, jo, ale
tam se toho moc neprodalo, snad jenom o 7000 kopií. Jo, a největší úspěch ta hra měla, když to vlastně přišlo na evropský trh a japonský, jo, to se prodalo přes 2 miliony kopií, jo, tohohle Prince. Na 23 různých platform, jo, těch platform je strašně moc. Na počítač, na Nintendo, Super Nintendo, Amstrad, Mega Drive, jo, to bych mohl tady vejít do rána, jo, fakt to je hodně. Ten Prince se stal hodně populární teda hra. Ačkoliv teda jako docela pěkně těžká, no. Tak, tady je vždycky chytit, jo. Ježiš, tady to je zase long jump. Jdeme teda tudy. Tak, my jsme se tam teda otevřeli. Tak, to jsme si ani neřekli vlastně o čem to je. Tam máme teda lahvička dole, ale tu si tam je další, to si teda zatím schovám, protože tuším, že tady zase někde bude zase nějaká stráž. Tady normálně se to dá proskočit, jo, tohleto. Ale já se tady radši proplížím. Tak další, tam nějaký růžový hadříčky. Já jsem hrál tohle Prince, tohle prvního, to jsem hrál snad jako malý akorát, pak už jsem to snad nehrál, možná snad někde na základce jsme to hráli, ale nejsem si jistý. A já jsem hrál už ty novější, to Warrior Vity na tohle, ale to je fakt, to je bezvadná grafika, úplně tohle. Ale jako ty hádanky, já si říkám, ty tvůrci, co tu hru prostě vymysleli, ty musí být úplně prostě neuvěřitelně prostě chytrý, jo. To je fakt jako těžká hra, to je. Ale je to docela škoda, jo, já jsem si představoval, že budu hrát, prostě tam budete běhat s těma mečem a všechny tam jako rozsekáte a tohle. A budete dál, ale jako je to fakt hodně na logiku ta hra. Samý pasti musíte překonávat, jo, třeba ten Warrior Within. Hrál jsem vlastně i ty písky času. Taky super hra, tam můžete i vrátit čas zpátky. Jako fakt jako promakaná hra, ale hrozně je to mrtě na přemýšlení. Takže u té hry strávíte hrozně času. Jo, a to zase já takovýhle jakoby hry moc nejsem, já mám radši, když to jako odsejpá, protože nemůžete třeba celý den sedět do počítače, že jo, prostě. Abyste udělali jeden level. Já jsem dřív třeba hrál Age of Empires, takovýhle hry, a tam jedno kolo, třeba 2 hodiny, úplně prostě jako nic, že jo, jako kdo na to dneska má čas. To je tak v zimě, když je venku hnusně nebo něco, vlastně člověk jako furt něco dělá. A teda tu hru jsem si jako fakt užil. Se těším, jestli zahraju i ostatní díly. Takže jsme se teda asi otevřeli východ. Jsme si vlastně ani neřekli nic. Tyjo, tady tohle to teda byl dobrý, teda halus, tam se proskočil asi nějakým zrcadlem, nebo co to bylo. Tam vyskočil nějaký důvodní, jo, už jsme na konci. Tak a máme tu další level. Tak páté, ještě máme 46 minut, no, takže to je pohoda, no, tudyhle se někudy nedostanem, takže musíme jít tudy. Tak, no, řekneme si teda ještě něco o tom příběhu. Samozřejmě vy začínáte v tom perském království vlastně a toho sultánova trůnu se zmocní ten zlý vezír Jafar, že jo, je to teda dost teda podobný Aladinovi ten příběh. Jo, a to sultánova dcera je uvězněná, že jo, a vezír vám vlastně dává jednu hodinu, ne vám, ale ten vezír dává jednu hodinu tý princezně prostě na rozhodnutí, jo, aby si ho prostě vzala, že jo, a vy se, nebo jí vlastně zabije, že jo, nebo zemře. No a v tom vlastně nastupujete na scénu vy a musíte vlastně během té jedné hodiny se dostat z tohohle labirintu, jo, těch podzemních kobek a porazit toho Jafara a zachránit tu princeznu. V tom je vlastně celý ten příběh. No, tady asi musíme jít teda dolů. No, to je východ. Už si doplníme. Jsme si dali šláftruňk. Tady asi teda dolů. Tady mělo být teda někde, jo, tadyhle tuším. Ne. Já si musím ještě tenhle ten... Ne, tak taky ne. Tak budeme muset jít asi tudy. Čekal, že se nám ten východ už otevře, ale on bude asi teda někde... Se to teda mám muset celý... No tak teďka teda nevím, proč jsem... Proč jsem teda vůbec les... No...
Ty tady těch stráží teda je, to je teda mazec. Samozřejmě ta hra byla taky inspirovaná různýma titulama, bylo to inspirovaný třeba Indiana Jones, že a tím dobývatelem ztracený archy z roku 81 již jakoby moc bych řekl, že v tom příběhu to ani moc jakoby znát teda není. Ještě zloděj z Bagdádu, to je taky hodně starý film, to je někde z roku 1924. A ještě částečně tady jsou i prvky z orientálního eposu Šáhnáme. Jo, to by člověk ani neřekl prostě, že to v té hře vůbec je, jo. Z té hry to prostě jako tak nějak moc nepoznáte. Prostě klasicky nějaký perský příběh, nějaký zlej vezír, klasika, že jo, no, unese princeznu, že jo, a vy ji musíte zachránit, jo. Tyhle cty, to je prostě... Jsou to rané hry, tak v podstatě je to všechno strašně podobné. Jo. Tuším, že snad na Apple to mělo jenom 12 úrovní. To si nejsem jistý, ale myslím si, že tady jich je 14 na to Nintendo. Jo, 12 jich tady určitě není, je tady určitě víc. Jo. A na tu dobu vlastně tady ta hra měla jakoby dost jako neobvyklé realistický prvky, jo. Třeba pohyb a takovýhle věci, jo. Některý ty pohyby vlastně byly vytvořený vlastně pomocí toho rotoskopického překreslení vlastně videozáznamu pohybu. Že jo, což je v podstatě, že ten Mechner, ten tvůrce vlastně tyhle ty hry, on vlastně natočil vlastně pohyby svého mladšího bratra a svých přátel samozřejmě a z těch a samotného šermířského souboje, tady vlastně jak tady teďkom bojuju. A ještě to bylo i částečně i z filmu dobrodružství Robina Hooda z roku 38, jo, taky původní Robin Hood. A tohle to všechno, než vlastně on to udělal, tak to trvalo asi 3 roky, jo, napodobil prostě skutečný lidský pohyby. Jo, a to trvalo 3 roky, vlastně na dnešních hrách už to máte jako docela prostě běžnou věc, že oni si na sebe prostě dají ten přístroj a ono se to nahrává do počítače, jak oni se prostě hejbou, když třeba upadne nebo něco. Tak, tady se tak jako proplížíme. Jsme teda, můžete vědět, že jsme zase zpátky v tom starém vězení a v tom labirintu. Teďkom tady letuji nahoru. Víte jo, ty hra je taky prostě úplně dost jako nepřesná, jo. A na tu dobu si myslím, že jakože dobrý. Jako parádní hra, to je to další. Tady jich teda je, to je neskutečný, jo. To, co jsem to hrával, tak si snad ani nepamatuju, že by tam bylo tolik to. Ale co já jsem to hrával jako malej, tak si pamatuju, že jsem furt jenom někde bloudil. Bloudil, jo, a než jsem našel východ, jo, ten čas, to vůbec jsem to nedával. Teď jsem rád, že jsem si to zase zahrál. Tak, ještě nám to jedno zdraví chybí. Tak ještě jsme si mohli říct něco o těch lahvičkách, aby jsme to měli tak nějak kompletní. Samozřejmě ta červená malá lahvička, to vám přidá vlastně jeden ztracený život, že jo. A pokud vlastně máte plno, tak vám to nedá nic. Tak to bylo docela masakr teda. A to si pamatuju, že jsme to hrávali i na Nintendo, na těch černobílejch těch, tak tam z toho teda moc nepoznáte, no ale tady to hrajeme už na barevným, takže už to je krásně vidět, a tak se proplížíme. Je dobrý, jak se může proplížit prostě mezi bodákama. Jo, samozřejmě nemůžete přeskočit, jo, ale tohle je jistota. Tak, pak tady ještě máme červenou velkou, to jste viděli, že ta vám přidá vlastně všechny ztracené životy a zvýší vám ten život o jeden maximálně, můžete mít vlastně 10 v té hře, ale to jich nemáte, že to ani nenazbíráte. Já myslím, že jsem jich měl snad jenom 6 nebo 7, snad, že se dá nazbírat. No třeba se to dá v té hře jakoby najít, ale museli byste si někde hodně zajít, pak už byste to třeba nestačili dohrát, jo, do ty hodiny, jo. Takže já chodím fakt jakoby se snažím ty nejkratší trasy. Jo, tady hodně bacha, tadyhle to musíte přeskočit, nebo se vám to zaklapne, jo, obě vrata a prostě vy tam jste uvězněný, že jo, teď vám nezbývá nic jiného prostě než tu hru vypnout, jo, to je taky u té hry jako dost nedomyšlený, no, víte, jsem vypil. Na to, že jsem mohl skočit z velký vejšky, lektvar, tak, ten si otevřel, no, protože tady jsem ještě, vím, že tady ještě jedna lahvička. Ale jako už ji brát nemusíte samozřejmě, protože už
tam je konec levelu a ono vám to doplní. Takže tady jsem šel docela zbytečně, ale tak času máme dost. Tak jdeme na další úroveň. Pak tady jsou samozřejmě ještě modrý lahvičky. V tom je jo, to vám ubere jeden život. Pak je ještě zelená lahvička a ty jsou vlastně dva typy, jo. Ty třeba otočí obraz o 180 stupňů, jo, když vezmete tu zelenou. Jo, ale nebo dočasný způsobí, že jste lehký jako pírko, jo, a můžete vlastně padat z jakýkoliv vejšky, jo. Takže dva druhy tam jsou ty zelený a já si snad myslím, že jsem na ty lahvičky snad ani nenarazil, že se to otočilo o 180 stupňů, to je obrazovka. Tak, tady jsem si dal šláftruňk. Jo, to je ty skoky, jo, to mi taky dalo docela hodně problémy. Že on někdy prostě skočí, někdy ne, jo, vy musíte skočit dřív. No, docela o velký kus dřív, než jste u konce té podlahy, jo, nebo co to je. Fakt musíte skákat už z velký dálky, on to jako fakt přeskočí. Ale vypadá to, že ne, vy si musíte skočit vždycky dřív a vždycky spadnete, jo, to se mi stalo prostě strašně moc krát. Tak, tady teda máme konec, takže jaká musíme najít si to otevřít ten východ, jo, tadyhle z podlaze vidím zase díry, jo, víte, takhle můžete krásně přeskakovat, ale ne, jako ne vždycky se trefíte, jo. Jo, protože to ovládání je taky fakt jako takový jednou, jo, 10x ne, jo. Tak vím, že vlastně tady ty hry, že bylo i jako hodně modifikací, jo, že byly nový úrovně, grafika upravená, jo. Nejzámější snad tady těch úprav, co vím, tak to bylo to 4D Prince of Persia. Jo, to bylo někde z roku 94. A ještě Prince of Persia The Great Escape, to snad bylo... To snad udělal někdo v roce 2004. Jo, ale jako fakt dobrá hra, no, když škoda... Kdyby ta hra byla novější, vylepšit ovládání, různý tohleto ukládání a tohle, tak to by byla úplná paráda pro... No i takhle můžete... jsem se teda rozeběh, jo, kdybych spadnul, tak tam vás přímo nabodnou. Nabodnou zase ty bodáky. Tak, tady samozřejmě vylíz nahoru, no tenhle. Ty jo, co skočil, to snad ani... To jsem ani nečekal. Tak vím, že snad na počítač byly i nějaký cheaty, že jste si to mohli jako o dost tu hru ulehčit, jo, ale... Tady na Nintendo, to pochybuju, že nějaký byly, možná tak v nějakým programu, ale jinak jako i nintendácky hry měly cheaty, jo, stačilo vždycky něco omačkat a ono to něco udělalo, jo, a to je u té hry jsem to neskoušel. Tak. No, co vám to připadá, že to je nějak... Hodně v kruhu, no vidíte, jak se to dá krásně proskočit. Jo, ale ne vždycky to vyjde, jo, občas to vás to zcvakne prostě, jo, a... Jako lepší jít na jistotu. No, zkusím to proskočit, jo, vyšlo to. Tak a otevřeli jsme si východ, tady to vidíte, jo, tamhle východ a tamhle kousek od východu je prostě to otvírání. Hele, tady nám pomohla myš, protože jsme se tady ani nějak koukám, že nedostali. No a tady stačí slíz dolů. A je to. Přeskočíme. Takže co si pamatuji, jak jsem hrál vlastně, já jsem hrál toho Prince z roku 2003 ještě, to jsem hrál na počítači. A mám 9. level, máme ještě přes půl hodiny, 33 minut. A to už ani nevím, co to bylo za díl. Vím, že jsem pak hrál ještě ten Warrior Within a Písky času, to Sense of Time jsem hrál a pak asi bylo to Warrior Within. A jako fakt dobrá hra, no, ale zabere vám to hrozně času, no, ty různý pasti. Tak, tady máme východ. Že akorát musíme najít, jo, tak teď jste se u viděli, jak to moc nevyšlo, ale jako nescvaklo mě to naštěstí. No, tady nějaký zelený, jo. A používám jeden druh útoku, já vždycky udělám výpad, vždycky mě seknu akorát a no, to nějak dopadne. Tak, tady si můžeme doplnit, koukám. A tady jako narážím docela na dobrý hlavičky, že si vždycky můžu doplnit. Já si pamatuju, že když jsem to hrával, tak jsem vždycky něco vychlastal, vždycky mě to buď to zabilo, nebo tam různý haluze. Tak, jestli... No já
si myslím, že no, vidíte přesně tak, když vidíte, jak ta hra je přesná. Já myslím si, že teďka musím jít tady doprava. To se mi vždycky líbí, jak to popadá. Vždycky potom jsem nadschvál ještě běhal. No, tenhle už, tyjo. Mě docela nasolil, tak. Tady, a myslím, že ještě jedno otvírání bude za tadyhle někde. Ne. A to vždycky takhle projumpnu. To je rychlejší. Tady se teda pořád potřebuji rozeběhnout. A je to jo, kdybych si to nahoře nechal, kdybych to přeskočil, tak potom můžu přejít zpátky, jo, ale... Je tady na výběr víc cest. Tak. To je nahoru, myslím, že otvírání je hnedko naproti. Yes. Jo, to je krásně vidět, že ta podlaha prostě v některých místech je zvednutá, jo, takže tam je nějaký. Tam je nějaký spínač, ale jako ta hra má jako fakt... Fakt hodně nedostatku, jo, kolikrát se mi stalo, že jsem někde spadnul, už jsem odtamtud se nedostal, nebo třeba jak jsou ty velký pády, mi spadnete, jo, tak ne vždycky vás to zabije, jo, třeba takhle, když už mám těch 5 životů, tak někdy mě to prostě nezabilo, že to nebyla taková vejška, nebo jsem se třeba přidržel trošku, nebo jsem si škrtnul o zeď, a ono vás to nezabije, jo, a teď jako co tam, že jo, tam nemáte se jak zabít nebo něco a musíte to kolo hrát od začátku, prostě. Jo, to mě na těch nintendáckých hrách prostě úplně dostávalo tohleto, nebo pak přijete o veškerý postup, jo, no a teď můžete to hrát zase znova. A zase je pravda, že ty nintendácký hry, když jste si to jakoby zahráli, hráli jste to teda díl, že jo, jakoby v podstatě pořád dokola, tak pak už se k tomu jako člověk už moc nevracel. Protože jste to hráli relativně docela dlouho, jo, jak který hry, jo, některý hry na Nintendo si pamatuju, že jsme se dohráli za půl hodiny. Tak, no jsme si dali šráv, tomu teď zase musím, myslím, že tady musíme slíst dolů. Jo, tak jde opatrnýma těma krokama. Tak, pěkně se tady slezeme, jo. Tohle asi radši proskakovat nebudu. Tak a máme otevřený východ. Kdyby jsme si jumpli, yes! Aha, mám tady zase dalšího. Já si připadám, že se tady furt motám tak nějak v kruhu, ale snažím se fakt najít tu nejkratší cestu, jo, aby jsme to stihli. Takže v podstatě ty všechny lahvičky, co jsem tady říkal, tak třeba ani nenajdeme. Tak a máme tady východ. Se pro mě zase takhle pomalu slíst, jo. Nějak vám to vem jeden, že už vlastně v podstatě tady můžete klidně skočit, ono vám to vlastně doplní do dalšího levelu. Tak máme tady kód. Do 10. levelu, takže ještě asi snad možná 4 levely. Tuším, že zase jsme teda v tom zlatým paláci. A líbí se mi to, jak to mají udělaný prostě, abyste v těch katakombách, jo, v těch takových těch ponurejch, jo, pak jsme byli vlastně v tom zlatým paláci, pak jsme zase byli zpátky v těch kopkách, teď jsme znova vlastně v tom zlatým paláci, jako mají, jako líbí se mi to. Vypadá, kdyby byl nějakým županu. Tak, pice po něm, aha, tak musíme jít teda nahoru. Tak, jsme se teda otevřeli. Nejhorší je vždycky, když musíte hledat takový ten spínač v té podlaze, aby se vám otevřela ta brána. To se dokážete taky docela pěkně zaseknout někde. Tak. To už jako je konec levelu, jo? Protože jo? Tak to bylo rychlý teda. Takže máme tady 11. To jsem se teda díval, že to bylo tak krátký. Tady v té hře to je jakoby zase tak vidět, ty vejšky nejsou, protože je taková 2D plošinovka. Tady máme dalšího stráže. Ale jako třeba v těch novějších princích, samozřejmě to už je 3D, tam balancujete na hodně velkých vejškách, jako kolikrát to bylo fakt psycho, no škoda, že to tady v té hře moc vidět není, no. Přemýšlím, jestli si půjdu asi doplnit, asi jo. Tak, jsme si šláftunk.
to projumpnu, uvidíme, jestli to dopadne. Yes, no, nádhera. Tak, to já si budu muset teda slíst. Jako rozhodně si to doporučuju zahrát. A hlavně na to nešlapat, jinak by se vám to zase zavřelo. Zavřelo před očima, jo, tohle mě baví vždycky, jak to popadá. Tak, tam je dole nic. To bude asi zase nějaké... nějaká bitka, no jasný. Mně teda přijde, že jich tady jako fakt nějak hodně teda. Tak. Tady zase, tady musíte dát hodně velký jump, jo. Tady musíte přeskočit tady do půlku obrazovky. Tam se hodně rozeběhnout. Tohle to je taky dost takový velký nedostatek, no protože vy vlastně nevíte, že co je za obrazovkou. Tady kdybych se nerozběhl, tak spadnu přímo na ty bodáky a můžu to hrát znova. Jo, na to bych úplně zapomněl, jakože kolikrát se fakt všude musíte rozeběhnout a skočit, jo, někdy když se rozeběhnete a skočíte, tak zase spadnete do toho. Tak zase mě tady mělo, koukám, tu jsme si otevřeli východ, tak doufám, že už teda po cestě nebude žádný šulínek. Už máme teda jenom jedno zdraví. No, paráda. Ty levely jsou docela krátký. Tak, co tady máme? 12. level, tyjo, zase jsme tady. Víte, a tady už by byl vlastně na Apple, myslím, že to už byl sem poslední level. Tady bylo možná, že jenom 12. Tuším, že. A tady jich je, myslím, že 14 možná. 14 nebo 15, jo, teď to nevím, 100%. Tak tady zase bacha. Tady to ještě padá. No. Tady to asi bude jízda, jo? Tyhle velký skoky, no, už jsem se viděl dole. Jo, tady jste fakt v hodně velký vejšce, jo? Tady prostě spadnete. Ty jo, já jsem myslel, že to spadne. Spadnete, jak jste mrtví, jo, samozřejmě. Já jsem tady měl i ten největší, jakoby pád, to jsem taky dával na YouTube. Dával jsem tam, co jsem spadnul, jakoby z ty největší vejšky, co tady je. Tak to má asi 7 vteřin, tak jsem to dal jsem to taky na YouTube. Jako takový krátký video. To tam takhle budu dávat z nějaký her, třeba když tam bude něco zajímavého, nebo to, tak to tam vždycky dám, nějaký úryvek z té hry. Tak to ještě snad nebylo, myslím, že to bylo snad ještě vejš. Jo, tady nahoře až. Odsaď jsem tam dával ten nejdelší jakoby pád ve hře. Jo, odsaď spadnete, tak to letí snad přes 3 nebo 4 obrazovky, fakt jako zajímavý. A tam nahoru se musíme dostat, jak je ten kostlivec. Jo, a tady se musím pořádně rozeběhnout, tadylec. Jo, jako fuck fest. Jsme tam. To byl teda kůrevský jump. Tak, tady to popadalo, zase tak se musím dostat. Zase úplně nahoru, tady to musíme. Jo, občas se stává tady, jak to padá, že vám to spadne přímo na palici a veme vám to život, jo, tak na to taky bacha. Tak. Tady by někdy měl být ten kostlivec. To jo, občas se taky třeba stane, že když to vás párka píchne, tak vás dostrká vlastně až na konec tam toho, jak tam spadla ten kus ty podlahy a může vás vlastně i schodit, jo. Tak. To se divím teda, že tady nic nepadá. Tady samozřejmě se skočit, jo. Tak, další level? No to je asi jakoby rozdělení na části spíš. Ne, 13. Takže možná ještě jeden asi bude. Ale už to vypadá, že se blížíme do finiše. No, rozsekáme toho Jafara a bude... No, tady už je konec, takže akorát musím najít... další bitkáry. Tyhle už jsou jako fakt těžký docela, jo, ono už od toho 9. levelu. Jo. To šlo docela lehce teda. Tak máme otevřený východ. Ty, nebo už to ten Jafar nakonec, tenhle ten?
Já si myslím, že už asi se blížíme do finiše. Jo? 14. kolo, tak to je už asi konec. To jsem ho teda vyřídil teda snadno, tyjo. Jo, tady už je konec, no, poslední kolo, 14. level. Tak jsme to krásně stihli. No a teď v podstatě už asi běžíme po těm takhle rovně. Yes! Tak jsme to dohráli. Snažil jsem se teda najít co nejkratší cesty, jo, aby to bylo, nebylo to video tak dlouhý. Teď máte takový povídání, že jste vlastně ukončili tu tyranskou vládu toho Jafara, že jsme ho zabili, jo. Tak, krásně jsme to dohráli. Tak zase u další pařky. Mějte se a zdárec!